Ahoj děti, strana nadepsaná T3 je zakončena pátým cvičením. Tak, dívám se na něj, je o malých písmenech a takovéhle cvičení jsme ještě nedělali. Tak pojďme si přečíst zadání společně. Přečti a napiš krouže kolem písmena T. Takže zakroužkuj malé t. Dobře. Tak tady nám Agátka připomíná. Takhle vypadá velké t a takhle malé t. A nejdříve máme číst. Tak tady přečteme, co všechno, jaká malá písmena jsou napsaná na Agáce. Tak čteme a společně. T a. S, T, O, P, E, T, L, M, T. Výborně, čtení máme za sebou. A teď to kroužkování malého T. Tak já si myslím, že to zvládnete samostatně. Na chvilku přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě bude interaktivní cvičení. Tak se dejte do toho. Děkuji. Já jdu hledat malát. Tak tady je první, potom, potom tady. Ano. Ještě dál, tady za dlouhým E. A na konci, tak, porovnáme řešení. Jak jsem to udělal já, t, t, t a na konci také to. Fajn. Tak, druhá část taky splněná. A jdeme na interaktivní cvičení. Bedlivě poslouchejte kolegu, jaké písmeno řekne, a mějte připravené pastelky. Jo, tak chvilíčku počkám ty čtyři, když víte. Jdeme na to. L. Tak, která pastelka? Vidím zelenou. L. U. Pastelku. U. Krátké. A. Ještě jednou to chcete? krátké a u červená dlouhé u a a s s e E O Zase zelená. O O Tu zelenou nepouštějte. O I Zase I T

Tak a to by stačilo. Já si myslím, že jsme velice důkladně procvičili znalost malých písmen.